Kdyby teda jsme měli spoustu diváků. Podle mě tak 8-9 stačí. A to není moc? To není moc, tak uvidíme, kam až to posunu. Promiň, ty jsi chtěl ještě něco říct? Že je to jako jenom jako dílem smůly. No, to ti moc nepomůže. Já fakt nevím, co mám dělat. A já data miluju, čísla miluju už od malička. Souhlasím se všem, co jsi řekla. To je taková zajímavá anomálie. No, s tím se nesmířím. Tak je to dost, nebo je to málo? To je luxus, ne? To je to luxus, no. Zápas Chelsea-Tottenham se o víkendu sice nekonal, ale Fantasy Show vám přesně jeden takový naservíruje. Vítám vás u něj. A ve studiu vítám i Kačku Svitkovou, což je kmenová hráčka Chelsea. Děkuji za pozvání, ahoj. Ahoj. A je tady i Filip Novák, což je analytik, ale hlavně fanoušek Tottenhamu. Ahoj Kajo, děkuji za pozvání. Děkuji, že jsi dorazil. Já si dovolím začít pozitivně a tím pádem vynechám svoji sestavu, protože ta byla fakt šílená. Svitule, gratuluju k asistenci a k 90 minutám v repre. Jaký to bylo? Děkuji. No samozřejmě už jsem to trošku zapomněla. Přece jenom rok a půl je dlouhá doba, ale já cítila jsem se skvěle a už snad to půjde jenom nahoru, no. Ty se tam krásně natáhla v tom vlastně přímáku soupeře. Říkal jsem si, tam jsem cítil trošku vliv Koula Palmera. Jo, přesně tak. Snažila jsem se napodobit, víš co, aspoň trošku se cítit do nich. Ne, tak vlastně za mě, když jsem naposledy hrála, tak tohle nefrčelo. Takže vlastně pro mě to byla novinka, jak jsem si toho nechtěla vyzkoušet. No, ale naštěstí mi netrefil, bohužel stejně z toho byl gol, no. Filipe, co říkáš na, to, na tenhle nový trend? Co na to říkají data vlastně? Tak to jsi mě zaskočil trošku. Jako data na jako standardní situace sbíráme, ale tohle takhle podrobně ne. Jestli třeba aspoň padá míň gólu, tomu nebo? No, myslím si, že možná jo, jinak by to nedělal asi. A co říkáš na tu asistenci, to byla nádhera? To byla krása. Ale gola si taky lepší, že jo? Ten, jo, takhle na Ibrahimoviče, no. No a tobě samozřejmě musím taky pogratulovat, protože co si provedl se svým Twitterem, respektive účtem na sociální síti X, tak už tam máš přes 11 000 lidí. Bobby Zlámal ti píše kolikrát denně, týdně možná? No, hodně často. Teď jak poslední dobou to ustalo, ale s Bobbym debatujeme fantasy často. No. Jak se tomu vlastně stíháš věnovat? Protože na plný úvazek vlastně seš datový analytik a tohle předpokládám je taková jako příjemná bokovka. Tohle je taková, jako beru to jako součástí fantasy, je to taková, jako takový oddech po večerech. Takže je to super. A mě bych chtěl jako poděkovat všem, kdo teďka sledují tenhle pořád a sledují mě na Twitteru. Je tam spoustu lidí z České a Slovenské republiky, čeho si jako hodně vážím. A píšeš to v angličtině, což taky klobouk dolů předtím. Každopádně, jak to máš vlastně ty s datama? S datama, já data miluju, čísla miluju už od malička a vlastně i jsem si školy vybírala kvůli tomu, aby tam bylo co nejvíc čísel, takže a teď se snažím být, no, taky datová analytička, tak uvidíme, kam až to posunu a myslím si, že to určitě je budoucnost toho fotbalu a že se může nejenom hráč, ale i celý tým díky těm datům zlepšovat, takže určitě to je směr, kterým bych se taky chtěla vydávat.